Vítáme vás při sledování našeho videa z návštěvy v Istanbulu. Tak jak každý rok, tak i tento rok 2025 pokračujeme v tradici takových prodloužených víkendů v nějakém významném světovém městě nebo u nějaké významné světové památky. V roce 2024 jsme například navštívili Londýn, no a v tomto roce pokračujeme v této tradici a rozhodli jsme se pro Istanbul. Náš pobyt jsme si naplánovali na prodloužený víkend v prvním májovém svátku, to je celkově i s cestováním od 29. dubna do 4. května. Tak jak je naším zvykem, z Brna vždy jedeme s dostatečným předstihem na letiště do Prahy, takže jsme vyrazili už 29. dubna. Jak jinak, samozřejmě vlakem do Prahy a pak jsme použili MHD v Praze a dovezli jsme se až na letiště. Poprvé jsme vyzkoušeli ubytování přímo na letišti. Vybrali jsme si hotel Ramada, to je, myslím, terminál číslo 3 pro VIP odlety. A let do Istanbulu byl někdy po 9. hodině, takže blízko z hotelu k terminálu číslo 1 pro nešengenský prostor se nám celkem hodila. Musíme konstatovat, že turecké aerolinie jsou zatím jedni z těch, kteří si cestujícího váží a i na krátkých vzdálenostech nabídnou celkem komfortní cestování s komfortním občerstvením. V letadle jsme dostali celkem vydatnou snídaní a můžeme celkem konstatovat, že je to historický okamžik, pač kultura cestování letadlem se postupně vytrácí a u některých linek jste vůbec rádi, že vám letušky nabídnou bezplatně aspoň pohár vody. Doletěli jsme do Istanbulu na evropskou část, na evropskou stranu, na letiště pod názvem Istanbul Havalimanı 30. dubna něco po 1 hodině po obědě. Hned jsme řešili samozřejmě logistiku, bylo potřeba koupit jízdenky na metro a pak následně na MHD v Istanbulu. Povšimněte si, držím v ruce 2 lístky, ale 3 účtenky. To proto, že první automat nás zklamal a nevytiskl nám jízdenku, pač tam nebyl papír. Takže jsme přišli hned na začátku už na letišti, asi nevím, si to nepamatuju, ale asi 150 korun. To nás samozřejmě nezlomilo, ale naopak odhodlaní vyrazit do víru velkoměsta a překonat všechny překážky jsme samozřejmě dostali další podpasovku ve formě textu na orientačních tabulích. Ale všechno jsme to zvládli a šťastně jsme se nakonec pomocí metra a MHD dostali do centra Istanbulu a tam se ubytovali. Mešity a všude a ještě jednou kolem vás jsou mešity. Krátká charakteristika mešity. Mešita je arabský masjid, je chrám, který primárně slouží muslimům k uctívání jejich boha, stvořitele, arabský, jak je známo, Allah. Z původního ideálu, že mešita musí být tak velká, aby pojala při páteční modlitbě všechny věřící z okolí, se vyvinul i její sekundární význam, který se stává pro muslimy takovým společenským centrem dané oblasti či městské čtvrti. Historicky lze stavbu mešity ještě chápat jako stavbu, která architektonicky přinášela na nové území zcela nový styl, který výrazně měnil ráz města.
Typickou architekturou tyto stavby ovlivňují dodnes ráz svého okolí i v neislamských státech. Architektonicky je pak nejtypičtější stavbou islamské architektury a zároveň mešitu lze chápat jako nejstarší projev islámu. Pro zajímavost, v Istanbulu se nachází 3500 mešit. Posvátnost a významnost místa, kde je mešita postavená, včetně její interiéru, je samozřejmě uctívaná zvláštním způsobem a proto jsou definovány určité pravidla, jak a v jakém oblečení se můžeme po mešitě pohybovat. Dalším objektem, na který můžete v Istanbulu narazit a prohlídnout si ho, je takzvaná bazilika cisterna. Je to v podstatě zasobárna vody, pitné vody. Obecně bazilika cisterna nebo cisterna bazilika, takzvaně podzemní cisterna nebo podzemní palác, je největší z několika stovek starověkých cisteren, které leží pod městem Istanbul. Byla postavená v 6. století za vlády byzantského císaře Justiniana I. Dnes je udržovaná s malým množstvím vody spíše jako turistická atrakce a je přístupná pro veřejnost. Bazilika byla rekonstruována po požáru v roce 476. Historické texty tvrdí, že na výstavbě cisterny se podílelo 7 000 otroků. Tato cisterna o velikosti katedrály je podzemní komora, která je schopna pojmout 80 000 metrů krychlových vody. Při pochůzkách v Istanbulu nemůžete vynechat jednu z nejtypičtějších ikon Istanbulu, a to Galatskou věž. Galatská věž, turecky taky Galata Kulesi, nebo tež Kristova věž, latinsky Christea Turis, byla součástí městského opevnění, které zde vybudovali Janované. Sloužila jako maják a taky jako pozorovatelná nad Istanbulem. Byla zbudovaná v roce 527 byzantským císařem Justiniánem I., podobně jako cisterna bazilika. Snad nejvýznamnější památku, kterou můžete v Istanbulu najít, je palác Topkapi. Palác Topkapi, turecký Topkapi Sarai, je palác, který byl oficiální rezidencí osmanských sultánů a zároveň centrem vlády nad celou říší v letech 1465 až 1853. Jedná se o ohromný komplex složený ze 4 hlavních dvorů a velkého počtu dalších menších budov. V současné době je palác jednou z hlavních turistických atrakcí Istanbulu. Palác Topkapi disponoval největším haremem na světě. Osmanský císařský harem tvořily uzavřené prostory vyhrazené ženám v polygamní domácnosti se 400 pokoji rozmístěnými v několika budovách. Ty byly často nazývané Zlatá klec. Byly zde ubytované sultánovy manželky, konkubíny, děti a jejich ženské příbuzné. Prostory hlídali eunuchové. Tento harem fungoval v letech 1299 až 1922.
Pojďme se ještě na chvíli vrátit trochu detailněji k dvom mešitám, které můžete v Istanbulu potkat. A to je mešita sultana Ahmeda, turecký Sultanahmet Camii. Je to historická mešita z roku 1453 a svoje jméno nebo název získala díky obložení stěn modrými dlaždicemi. Tato mešita je známá tím, že jako první měla 6 minaretů. U mešit platí pravidlo, že běžná mešita má 1 minaret, lepší může mít 2 minarety, ale 6 minaretů smí mít pouze mešita v Mekce. Pověst proto praví, že sultán musel nakonec nechat postavit v Mekce 7. minaret, aby mešita v Mekce měla o 1 minaret víc, než má právě ta modrá mešita. Další významnou mešitou, které budeme věnovat detailnější pozornost, je mešita Hagia Sofia neboli chrám Boží svaté modrosti. Je to světoznámá stavba v zátoce takzvaný Zlatý roh. Od roku 1935 do roku 2020 sloužila jako muzeum. Stavbu dal postavit v letech 532 až 537 císař Justinian I., který jej 27. prosince 537 slávnostně otevřel a údajně zvolal: Zvítězil jsem i nad tebou, Šalamoune. Katedrála je považovaná za nejhonosnější stavbu byzantské architektury. Stavělo ji 10 000 mužů po dobu 6 let. Jde o jednu z největších náboženských budov na světě. Řekněme, že takovou tu historickou část Istanbulu jsme završili známým průlivem mezi Černým a Marmárským mořem pod názvem Bospor. V antice známý jako Bospor Trácký nebo Bospor Cařihradský. Tvoří taky část hranice mezi Evropou a Asií. Je dlouhý přibližně 31 km a v nejúžším místě je široký 700 metrů. Po obou březích se v jižní části rozkládá město Istanbul. Дамы и господа, те, кто позавтракал, можете подняться наверх, прекрасная погода. Те, кто не позавтракал, спускайтесь, пожалуйста, вниз. Золотой рог разделяет эту европейскую часть на 2, можно сказать, тоже почти континента, на старый город и на новый город. Старый город, икону города Стамбула на возвышенности, знаменитая Галатская башня, которая построена еще во времена Византии в 1347 году. В те времена там был город Галат. Галат. Сейчас говорят Джалат на итальянском. Переводится как лодочный, как Průliv je překlenut 3 silničními mosty. Název je odvozen od řeckého Bosporos. Je to složenina slov bous, kráva a poros, brod, tedy kravský brod. Podle řecké mytologie se bůh Zeus zamiloval do Jo. Když je přistihla manželka Héra, proměnil Zeus Jo v krávu a ta během dlouhé cesty překročila i průliv mezi Evropou a Asií. Podle ní je také pojmenováno Jónské moře. Dříve se používal i název Trácký Bospor pro odlišení od Kymerského Bosporu, dnes Kerčský průliv. Po několika denním putování po Istanbulu to jednomu vyhládne, tak jsme se podívali, kde bychom dostali něco na zub. První naše zastávka vedla do bazaru, takzvaného velkého bazaru. Turecký je to Kapalı Çarşı, anglický Grand Bazaar. Je to obrovský trh pod jednou střechou.
Klasický osmanský trh. Téměř 4000 malých krámků se tu tísní jeden vedle druhého, z toho polovina patří zlatníkům a ostatní nabízí různé pochutiny, že si to člověk snad ani ve snu nepředstavoval. Turisté procházejí nekonečnými chodbami a mají nepřeberné množství zboží. Mezi další známé bazary patří ještě egyptský bazár a knižní bazár. Egyptský bazár, také Spice bazár, je místo, kde si můžete koupit především koření, lokum, takzvaný turecký med, sušené ovoce, ořechy a bylinky. Nachází se na břehu Bosporu u Galatského mostu. Je o mnoho menší než Velký bazár, ale má svoje naprosto nezaměnitelné kouzlo. And I take some lines. Because if you put it in hot water, it changes color fastly. You don't understand it's good or not. Yes. But in cold water, step by step. Yes. Original saffron is staying up, not go down when you make a test. The third step I tell you right now. But we wait a little bit. Další gurmánské poklady najdete na ulici ve formě různých pojízdných vozíků, kiosků a podobně. Hlavně se nabízí pečivo, aspoň nám chutnalo, s povidlovou náplní, s různýma druhy náplně, jako jsou švestky, broskve a další neidentifikovatelné směsi. Také tam můžete najít mořské plody na různé způsoby přípravy. Samozřejmě nesmíte vynechat i typickou tureckou kavárnu. To typickou zdůrazňujeme, pač to poznáte tak, že vám kafe připraví pomocí speciální překapávané procedury, klidně vám ji i ukážou, a káva má potom takovou zvláštní, ale velmi příjemné aroma. Pokud si dáte čaj, tak vám donesou hodiny, jak při šachu, a dají vám velmi podrobné instrukce, jak máte postupovat při lihování čaje, jak máte sledovat ty hodiny a kdy je čaj už připravený. Samozřejmě jsme vyzkoušeli i klasické restaurace, kde jsme si objednali typické turecké jídlo, jako je mleté maso na formu kebabu, nebo kousky masa na jehle, různé druhy kynutého chleba, spece a podobně. Samozřejmě žádný organismus toto množství jídla nespracuje bez zbytku, takže je potřeba navštívit onu místnost, kde i králové chodí pěšky. Můžete si vybrat buď turecký záchod, nebo klasický, řekneme evropský záchod. Aspoň tam, kde jsme byli my, se velmi striktně dbá na hygienu. Není vůbec žádnou výjimkou, že si Turek po použití záchodu před vámi obnaží pozadí a ve speciálně připraveném umyvadle si vodou důkladně očistí oné intimní místa. Co se týče evropských záchodů, tak jsou opatřeny veškerou automatikou, včetně mytí vyprazňovacích partií těla, a nakonec se po vašem odchodu automaticky vymění hygienická vložka, která se automaticky natáhne na prkínko, a samozřejmě vše se velice důkladně spláchne vodou. Posílení, odpočatí, napapaní a zase ve dobré formě a dobré náladě jsme se vydali poznávat trochu modernější části Istanbulu. Vybrali jsme si největší mrakodrap v Turecku pod názvem Safire of Istanbul. Stojí v obchodní čtvrti na evropské straně Istanbulu, má 54 nadzemních a 10 podzemních podlaží a jeho oficiální výška je 261 metrů. Jeho celková podlahová plocha je asi 160 000 metrů čtverečných. V budově se nachází byty a ve spodních patrech obchodní prostory. Je to první ekologický mrakodrap v zemi. Výstavba probíhala v letech 2006 až 2010. Při výstavbě byla vykopána 42,5 metru hluboká jama,
To je nejhlubší výkopová jama vykopaná v Turecku. No a jak to v životě chodí, všechno dobré jednou začne, ale bohužel taky musí jednou i skončit. Tak se i nám uzavírá pobyt v Istanbulu. Strávili jsme tam 3 velice krásné dny. Přesněji jsme tam byli podle razítek od 34. do 4.5. roku 2025. Přijíždíme spokojení, obohacení nejenom zážitkama, ale hlavně novým pohledem do historie i současnosti této krásné země. Samozřejmě jde mimo rámec tohoto videa popsat všechny nové znalosti, poznání, historické hodnoty a zkušenosti, které jsme získali touto návštěvou toho historického města Istanbulu. Sedáme na metro, jedeme na letiště. Když už mluvíme o metru, ještě jedna poznámka na závěr. Doporučujeme si koupit časovou jízdenku do metra, pač se vám velice vyplatí a umožní využívat veškerých služeb metra, hlavně volný vstup na WC v podchodech, což je velmi praktická věc. No a jak jsme se již zmínili na začátku, turecké aerolinie zase excelovaly a na ranní let 4. května 2025 nám opět připravili nadstandardní snídaní. Cirka po 2 hodinách letu jsme zase šťastně přistali v Praze a následně vlakem jsme se přepravili do Brna.